Hlavním hrdinou seriálu Vyšehrad je Julius Lavi Lavický, velký fotbalový talent, který se však občas chová poněkud nevhodně. Lavi byl za své eskapády vyhozen ze Sparty a jeho novým angažmá je třetiligový Vyšehrad. Tak co, za koho dáš? Já dám Barsičku a ty dáš Reálek? Já bych dal Vyšehrad. Ten vlastně je není. Kdyby ta Sparta tam byla, vy? Herec Jakub Štáfek, sám bývalý fotbalista, ukazuje českým fotbalistům nemilosrdné zrcadlo. Seriál vyrobila internetová televize Obbot. První tři díly jsou k dispozici zdarma na YouTube, další epizody je možné shlédnout na webu této televize. Podle nás jde o jeden z nejpovedenějších komediálních seriálů v Česku. Alavi, slib mi jednu věc. Že se nebudeš od začátku chovat jako čurák. Děláš, jak kdybych se někdy choval jako čurák, vole. Vítejte na Showbiz.cz. Dnes jsme si pro vás připravili top 5 hlášek v seriálu Vyšehrad. Páté místo. Lavi přichází na první setkání s novými spoluhráči. Jak to tak u něj bývá, uvede se jako naprostý... Kde kapitán? Já. Ty jo. Když dám třeba hat-trick, 3 góly a budu si chtít užít ovace, tak pásku dám samozřejmě tobě. OK? Tak fajn. Uklízejte si tady, kluci. Jo? Tak zatím. To je vymrdanec, já už jsem v podstatě hodnej kluk, vole. Čtvrté místo. Lavi se ráno probouzí po klidném večeru. Tedy alespoň si to myslí, dokud v koupelně nenajde překvapení. Mášo, ty vole, kde jsi to udělal? Naberu ty prášky, prosím tě. Třetí místo. Lavi ho čekají fyzické testy. Přípravu na tento důležitý krok si však jako vždy pojal po svém. Nazdar, Jarouši. Prosím tě, dneska na tréninku buď včas trošku postrečuj, protože zítra máte ty fyzické testy. Možná to už je zítra, jo? No zítra, jasně. Ty vole, to nedám. To dáš. Nazdar. Ty vole, to nedám. To dáš. Já bych jim normálně utek. Druhé místo. Jsem si je dával chvíli. Lavi udělal další průšvih. Pravá, potom kam jdeš, jo, náskok, všechno v pohodě. Tam byla ta kosa, no. Jaká kosa? Bylo toho koše. No! Pískej to! Kontakt tam byl. První místo. No, mazej do kysly. Vyšehrad trénuje na důležitý zápas se Zápy. Do branky, ne? Lavi ale nikde. Dnes má individuální trénink. No ale musíš něco čapat, kurva drát, víš? Pojď radši prcat. Tak to byl náš výběr nejlepších hlášek ze seriálu Vyšehrad. Efektivní, jo. S dobrým výběrem místa, ne? Tam ne. Máte jiného favorita? Neváhejte a podělte se o něj s námi v komentářích. A nezapomeňte odebírat náš kanál Showbiz.cz. Drž hubu!